Koukni se mi tam. Stojí určitě. A možná, že víc nejde s tebou. Hezky. Nestojí. No tak, tak já si to nezadíšu. Mám to si vážu. Jde. Takhle doufám, že teď... Já si tam zavadím. No, který já to bez tak budu. Já nevím. Ale mám čeče. Co já jim muši? Jo, ne. Mám na ty vole. Musíš mi kus. No to ne, já mu se snažím. Jaký jsou? Nechci. A on zkrápe debil, ty vole. Já jsem si jí domů, a možná to si jí. Ale. Ajo. Pravíš, že to.